To je sandát. Ten byl ale velký. Ten byl nádherný. Ty brďo. Já jsem myslel, že mám štíku, ale takový pěkný sandát. Jsem tady dneska poprvé. Neuvěřitelné. Škoda, že jsem ho nevytáhl. To je rybařina, ale aspoň, že ten záběr přišel. To bylo úžasné. Ten byl nádherný. Pěkný kapr, škoda, že jsem ho vytrhl tu šupinu, ale ten patřil k těm větším. Tak, dnešním cílem je sandát, kterého jsem tady minule vyvadil. Ne zrovna ten stejný, ten byl jeden z těch větších, kolem 75-80 cm, což mě mrzelo. Ale chtěl bych chytnout sandáta. Budu používat techniku z propadu. A pokud mi to nepůjde, dám tam větší rybičku a budu to vláčet jako na štiku nad dnem s potrháváním špičky ve směru pohybu, tak aby ta rybička vždycky dělala výpady dopředu a padala. Takže střídání techniky horizontálního vedení se propadem. Hned při prvním vedení, možná jste viděli, jsem tady vydráždil štičku, která se mi do této rybičky netrefila. Je po dešti, voda je velmi kalná. Budu používat nástrahy, které jsou dobře vidět v kalné špinavé vodě. A nebudu se bát dávat i nástrahy, které jsou větší, aby v té vodě dělali větší vibrace a ten dravec si toho všiml. Tak, dal jsem větší rybičku. Hned se tam chytla holka. Takže větší nástraha a hned po ní vyjela, protože ji lépe cítila v té vodě. Thank you.
Nebojte se velkých nástrah. Vidíte, ta 55 potom vyjela jak nic. Jsou úplně umřelé ty špičky. Schované tady v té trávě. Já jsem ho vyvadil, to byl candát. To byla krásná rána. Tak, co říci závěrem? Tato voda je moc hezká. Objevil jsem ji zcela náhodou a řada ostraváků sem chodí pravidelně. Jsem rád, že po velmi dlouhé době jsem se dostal na přívlač a zkusil to tady. První vycházka a můj první hod vedl k ztrátě toho krásného candáta, jak jste měli možnost vidět. To mě namotivovalo, abych sem zašel ještě několikrát. Bohužel candáta už jsem nechytl, ale podařilo se mě chytnout spoustu malých štiček. Dnes dokonce jedna mírová, kterou jsem potom pustil. Vyzkoušejte, nebojte se velkých nástrah. I malá štika má velkou hubu a poté velké rybice vyrazí, zautočí, protože se chce taky nažrat, když je hladová. Opět se někdy uvidíme při dalším videu. Doufám, že to nebude s tak velkou časovou prodlevou, nebo jsem teď bohužel byl časově velmi vytížen. Lovu zdar, ahoj.